Tak jo, čau čau. Polívku mám za sebou. No konečně. Rad staré, konečně jsi se dočkal. Celý den na to čekat, já vím, no. Je to hrozný se mnou. Ale já myslím, že byste si zvykli, že časový údaj pro mě nic neznamená. Takže konečně se můžeme pustit do našeho posledního roundu. TTR Rally Rare Sprint. Tady teda dneska vůbec sprint nebude, protože má asi 230 km. Vlastně nevím, proč je to tak vůbec jako nazvaný. Ale tak jako Valdův sprint, no. No a když to přežiju, tak si potom dáme ještě toho šneka, no. Na to se nedá zvyknout, no. Řekl bych, že se do příště polepším, ale to by byla lež. Tak. Mimochodem jsem si jen tak jako narychlo, abych si vyzkoušel, jestli všechno funguje, tak jsem si pustil ten Azov. Málem jsem se pozvracel asi po 5 zatáčkách, jo, takže na to se jako velice, velice těším. Ale tady ten Azov není, ten je v těch VRCčkách, nebo kde je ten Azov, sakra? Říkali, že tam je Azov. By byl tady? Jo, ten je tady, tak to je v pohodě, na to kašlu. Já myslel, že je to, že je v Rareu normálně. Tak to jo, děkuji, čau čau. Tak to je pohoda. To budu zvracet až někdy po půlnoci. Jo, tady máme Zlín, ten znám. Toho už jsem se něco najezdil. Dal jsem si příznačný tričku k tomu taky, jo, tady Zlín. Jo, takže myslím si, že bych ho měl vyhrát dneska, ten Zlín. Ale Mitsubishi určitě nepojedu. Tak počasí vypadá krásně. Všechno máme dry, takže žádná zrada. A přijde až tady ve trojce teda. A ve čtyřce. Ale teď se nemusíme ničeho bát, hele, máme suchý gumy, setup mám nastavený. Jedeme. Je tam proběh nějaký update, no. Je to možný. Race Note Zlín SS1. To je nějaký default asi, že jo. No nic. Nějak to dopadne. 3, 2, 1. Jeď. Drž se vpravo. Levá 3, pravá 2, levá 4, 80.
Levá 4, drž se vpravo, 80. Pravá 3, 40. Pravá 3. Levá 3, 50. Levá 3, 30. Levá 5. Pravá 5, pravá 2, neřeš, 50. Pravá 2, 80, drž se vpravo. Levá 2, pravá 2, 80. Pravá 2, 50. Levá 4, pravá 2, levá mírná, rozšíří, stop. Levý vracák, 70. Pravý vracák, neřeš, 70, drž se vlevo. Pravá 5, levá 5, pravá mírná, 60, drž se vpravo. Pravá 3, utáhne, 60. Pravá 2, zúží, 160. Levá mírná, dlouhá, 30. Pravá 6, levý vracák, pravá 5, 40. Levá mírná, 60. Levá 2, levá 6, 80. Drž se vpravo. Levá 5, pravá 5, 70. Levá 6, drž se vpravo, pravá 4, na, most, 40, levá 3, 120. Levá mírná, dlouhá, 70. Pravá 2, neřeš, 30. Pravá 2, neřeš, 200. Drž se vpravo. Levá 3, pravá 2, levá 4, 80. Levá 4, drž se vpravo, 80. Pravá 3, 40, pravá 3. Levá 3, 50. Levá 3, 50. Levá 5. Pravá 5, pravá 2, neřeš, 50. Pravá 2, 80, drž se vpravo. Levá 2, pravá 2, 80. Pravá 2, 50. Levá 4, pravá 2, levá mírná, rozšíří, stop. Levý vracák, 70. No, to bylo moc. Pravý vracák, neřeš, 80, drž se vlevo. Pravá 5, levá 5, pravá mírná, 80, drž se vpravo. Pravá 3, utáhne, 60. Pravá 2, zúží, 160. Levá mírná, dlouhá, 30, pravá 6, levý vracák, pravá 5, 40. Levá mírná, 60, levá 2, levá 6, 120. Drž se vpravo, levá 5, pravá 5, 70. Levá 6, drž se vpravo, pravá 4, na, most, 40, levá 3, 120. Levá mírná, dlouhá, 70. Pravá 2, neřeš, 30. Pravá 2, neřeš, 200. Drž se vpravo. Levá 3, pravá 2, levá 4, 80.
Levá 4, drž se vpravo, 80. Pravá 3, 40, pravá 3. Levá 3, 50. Levá 3, 30. Levá 5. Pravá 5, pravá 2, neřeš, 50. Pravá 2, 80, drž se vpravo. Levá 2, pravá 2, 80. Pravá 2, 50. Levá 4. Pravá 2, levá mírná, rozšíří, 100. Levý vracák, 70. Pravý vracák, neřeš, 70, drž se vlevo. Pravá 5, levá 5, pravá mírná, 60, drž se vpravo. Pravá 3, utáhne, 60. Pravá 2, zúží, 160. Levá mírná, dlouhá, 30, pravá 6, levý vracák, pravá 5, 40. Levá mírná, 60, levá 2, levá 6, 120. Drž se vpravo, levá 5, pravá 5, 70. Levá 6, drž se vpravo, pravá 4, na most, 40, levá 3, 120. Levá mírná, dlouhá, 70. Pravá 2, neřeš, 30. Pravá 2, neřeš, 80. Levá 2, cíl, dáme to ještě jednou. No, to bylo taky vážnější, no. Mohl jsem nasadit i lepší tempo. Není čas ztrácet čas, přesně tak. Čau, Pepo. Jedeme na ostro, jedeme na ostro. U trénink není čas. Hlavně vzhledem k tomu, že tady jako mě čeká nějakých 230 km a pak potřebuju zajet ještě šneka, tak ten trénink by to akorát prodloužil a byl jsem tady fakt jako asi hodně dlouho. Ale tak dobrý jako no. Taková zahřívačka no. Tak teď tady máme co? Bahnov okruh, jo. 12,7 km. Je to je ten dlouhej. To je ten s tím skokem tam, ne? Mám pocit. Dneska opatrně, žádný blbiny, jo. Furt plnej, ne, nic takový. Jdeme pro body. 2, 1, je tě 180. Levá 6, 200. Levá mírná, bacha, 60. Levá 1, 120. Pravá 2, neřeš, váže, kope, 500.
Přes horizont, bacha. Levá dva, neřeš, 300. Selek, abych to nepřejel tady. Pravá dva, řízni, krátká, levá pět. Utáhne, tunel, levá tři, 250. Levý vracák, neřeš, 80. Pravá čtyři, utáhne, 100. Pravá dva, rozšíří, 250. Levá šest, hodně dlouhá, 600. Levá dva, dlouhá, otevírá. Pravá pět, 300. Bacha, levá dva, neřeš, pravá dva, 140. Pravá tři, na šotolinu, pravý vracák, 180. Levá dva, neřeš, 250. Bacha, levá dva, 140. Levá šest, 150. Levá mírná, 120. Bacha, levá jedna, 120. Pravá dva, neřeš, váže, kope, 600. Minimo, čau čau. Přes horizont, bacha, levá dva, neřeš, 300. Narážím na rynic, rastáre, bych si nedovolil. Pravá dva, řízni, krátká, levá pět. Utáhne, tunel, levá tři, 250. Levý vracák, neřeš, 80. Pravá čtyři, utáhne, 120. Pravá dva, rozšíří, 350. Levá šest, hodně dlouhá, 250. Levá dva, dlouhá, otevírá. Pravá pět, 300. Bacha, levá dva, neřeš, pravá dva, 140. Na šotolinu, pravý vracák, 180. Levá dva, neřeš, 250. Bacha, levá dva, 150.
levá 6, 140, levá mírná, 100, bacha, levá 1, 120. Pravá 2, neřeš, váže, kope, 500. Přes horizont, rovně, kope, 30, opatrně, rovně, horizont, 50, bacha, retarder zleva, 250, pravá 2, neřeš, utáhne, 100, levý vracák, pravý vracák, 400. Pravá 2, otevře, utáhne, 120. Levá 2, neřeš. Cíl, příště trochu tempo. No, čas nic moc. To by to je líp. Vidím, jak jede pěkně a čistě. Očekávám kvalitní výkon až do cíle. No, uvidíme. Ona přijde pak únava zase a to bude zase o něčem jiným pak. Osobáček, no jako. Já si dám osobáček, ale stejně jsem tady desátý jako jo, za váma. To aspoň ukazuje, jakou tady máme úroveň. A na Helštín se napiju teda. Jako sice jsem jel, dejme tomu, čistě. Ale ten čas prostě tam furt někde chybí, no. Pořád je co zlepšovat, jako hodně, no. Tak uvidíme, co na té Helštín. Mám rád. 3, 2, 1, jeď. Pravá 3, 250. Levá 6, minus 100, levá 5, dlouhá 300. Most váže, pravá 3, otevírá 250. Levá mírná 160. Krátká, levá 4, 120. Levá mírná 150. Levá 3, utáhne, poloviční, 300. Levá 3, pravá 1, táhlá. Levá 3. Levá 3, 70. Pravá 4, rozšíří, 200. Pravá 5, minus, dlouhá, 250. Levá 5, levá 3, zúží. Pravá 6. Levá 3, poloviční, 120. Bacha,
levá 2, pravá 2, levá 2, 160. Pravá mírná, 140. Levá 4, 120. Pravá 3, utáhne, poloviční, levá 3, 100. Levá 5, 180. Levá 2, plus, 80. Levá mírná, 80. Pravá 4, 80. Levá 4, uvnitř pozor, 50. Levá 5, 120. Pravá 5, řízni, 120. Levá 5, 100. Pravá 4, utáhne, na, most, zúží, uvnitř pozor, 120. Levá 5, poloviční. Pravá 5, utáhne, poloviční, 120. Pravá 4, zúží, 100. Levá 5, dlouhá, řízni, 350. Bacha, retarder zleva, 160. Bacha, retarder zprava. Pravá mírná, 350. Pravá 3, neřeš, 100. Levá 4, 180. Pravá mírná, 150. Pravá 6, 300. Levá 3, dlouhá, 100. Pravá 4, 120. Pravá mírná, 300. Horizont, váže, levá 5, mínus, brzdí levou, 250. Pravá 5, levá 4, dlouhá, 120. Pravá 5, krátká, levá 5, krátká. Pravá 4, bacha, bacha, pravá 2, 180. Pravá 6, levá 6, 80, pravá 3, zúží, levá 5, 120, pravá 6, levá 3, řízni, 100, levá 2, řízni, krátká, pravá 6, 100, levá mírná, 160, pravá 5, ostrá, 180, pravá 5, krátká, levá mírná, levá 5, 120, levá 5, dlouhá, konec utáhne, 160, horizont, váže, pravá 5, 80, levá 3, plus, 120, bacha, bacha, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, levá 3, levá 3, dlouhá, řízni, 180. Pravá 2, řízni, zúží, horizont, váže, levá 4. Pravá 5, dlouhá, konec utáhne. Levá 4, 140. Pravá 5, mínus, 160. Levá 2, 250. Levá 2, plus, 100. Bacha, bacha. Horizont, váže, pravá 3, utáhne, poloviční, 100. Pravá 5, 100. Levá 5, horizont, brzdí levou. Pravá 4, utáhne, poloviční, 250. Pravá mírná, 120. Horizont, váže, levá 5, zúží, pravá 5, 120, brzda, levá 2, zúží, pravá 6, 200,
pravá 6. Cíl, příště trochu tempo. Ty blázne, já ti dám tempo, jsem jel, co to dalo, tyjo. Ještě tam v tom lese, tam jsem, trošku jsem tam vyměknul, jako ještě jsem tam liftnul párkrát, jako tam, kde vím, že by se ještě dalo jet, třeba ten plnej. Ale je to tam už jako nebezpečný, ale jinak si myslím, že jako pěkná jízda. Sobáček o 0,2 nebo jak to je? Asi jo. Zase osobáček. Já jezdím jenom osobáčky dneska už zase. A jako šlofo tady nandel zase jako čas úplně z jiný říše. Druhý Falco tady ztrácí 5 vteřin. Ale i tak jako 12 vteřin na šlofu není zase tak špatný už v mým podání. Vezmu třeba Matys, tady je jenom 3 vteřiny přede mnou, jo. Jen tak jako Martin, ten taky jezdí bomby a... Takže tohle si myslím, že vyšlo jako celkem pěkně. Bojím se o místo, Radstar. No hele, je to 8 vteřin teďko, Radstare. Nějaký prostor tam bude. A tak tobě je to stejně jedno, ty se stejně jenom vozíš, že jo? Ale Dragoše, Lucerne, všechno dry, žádnej déšť, všechno krásný, jedem. Se budu na konci hodně brečet za všechny ty chyby, co jsem naflákal. No hele, tak uvidíme, jak to půjde se mnou, jo. Ale zase na druhou stranu, mně přijde, že já mám spíš jako sklony nasekat ty chyby na začátku, než na konci. Že vlastně dneska se mi ten začátek docela povedl. Ale zase na druhou stranu, dneska je to hodně dlouhý, jako jo, 230 km. Je fakt jako dost velká porce. I převážím to z místa na místo, ale že bys mě musel porazit zrovna ty, to jako ne. Ale no, uvidíme, jo. 3, 2, 1, jeď. Levá mírná, pravá 6, 120. Levá 5, pravá 5, 140. Bacha, pravá 4, zavře. Levá 4, krátká. Levá 3, zavře. Poloviční, stísněná, 120. Pravá 4, levá 5, pravá 5. Levá 3, utáhne, zavře. Pravá 3, neřeš, kope. Levá 6, utáhne. Bacha, kope. Pravý vracák, 120. Levá 5, 80. Levá 4, utáhne, kope. Pravá 3. Levá 4, zavře, kope. Pravá 6, 100. Brzda. Levý vracák, uvnitř pozor. Pravá 4, krátká, zavře. Levá 4, pravá 3, zavře. Poloviční, levá 3. Pravá 3. Bacha, levá 5, utáhne, drž se vlevo, brzda, pravý vracák. Levá 6, 100. Pravá 3, zavře. Levá 3. Pravá 4, krátká, levá 4, poloviční,
pravá 5. Bacha, bacha, brzda, přes horizont, levý vracák. Pravá 3, utáhne, poloviční, levá 3. Pravá 4, rozšíří, poloviční, kope, bacha, bacha. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, 160. Pravý vracák. Levá 4, pravá 4. Levá 5, utáhne, drž se vlevo. Pravá 5, utáhne, přes horizont, 70. Levá 5, mínus. Pravá 6, mínus, 180. Levá 6, pravá 5, 200. Levá 4, dlouhá, 150. Bacha, bacha. Pravá 3, zavře, kope, přes horizont, neřeš, 70, pravá 4, levá 4, zavře, pravá 4, levá 6, 60, pravá mírná, 80, levá mírná, 80, levá 5, kope, pravá 3, zavře, levá 5, pravá 4, neřeš, levá 1, pravá mírná, přes horizont, levá 5, pravá 1, kope, levá 4, dlouhá, utáhne 2, zavře, venku pozor, pravá 4, mínus, krátká, pravá 4, levá 4, pravá 4, zavře, levá 4, dlouhá, 160, pravá 3, zavře, přes horizont, levá 4, pravá 4, levá 4, zavře, pravá 4, pravý vracák, pravá 4, bacha, levý vracák, zavře, levá 3, utáhne, pravý vracák, levá 5, pravá 3, neřeš, poloviční, levá 3, bacha, bacha, levá 3, pravá 3, neřeš, levá 3, bacha, pravá 3, zavře, klikaté, 100, pravá 4, neřeš, drž se vpravo, levá 4, pravá 3, bacha, bacha, přes horizont, levý vracák, pravá 4. Tak to bylo těsný. Levá 4, dlouhá. Levá 4, zavře. Pravá 4, zavře. Bacha, levá 3, pravá 3. Levá 4, krátká, bacha. Pravá 1, zavře. Levá 3. Levá 1, utáhne, pravý vracák, utáhne. Pravá 3, levá 3, dlouhá, otevírá, 200. Levá 3, rozšíří, 80. Levá 3, pravá 1, neřeš, drž se vlevo. Drž se vlevo. Přes horizont. Slepice. Zavře. Levá 4, neřeš, pravá 3, zavře. Bacha, bacha, pravá 1, neřeš. Levá 5. Pravá 3, levá 1, otevře, utáhne. Pravá 4, zavře. Levá 4, pravá 5, 120, bacha, pravá 3, neřeš, levá 4, krátká, pravá 3, neřeš, zavře. Levá 6, 100. Pravá 4, dlouhá, mínus, pravá 3. Levá 4, dlouhá, utáhne 3, 140, levá 4, pravá mírná, a máme to za sebou. A máme to za sebou, a Rad Star máme taky za sebou.
Když jsem myslel, že ryb, na pár sekund se mi seknul stream. Aha. Tak doufám, že to... Doufám, že to jede v pohodě teda. Pílko, čau čau. Hele, budu se snažit. Zatím je to dobrý, zatím mám Radstara za sebou, jo. To je takovej jakoby ukazatel výkonu. Jestli porazíš převozníka aut, jo, tak to je taková to je jako moje hokejisti čtvrtfinále, tak já mám prostě to, že jestli jsem před Radstarem nebo za Radstarem, jo. No teda tady ztrácím 3 vteřiny, ale to, hele, to doženem. To doženem. Prdel sledovat, jak máš všechny zatáčky do pravýho úhlu, standa pro změnu Star Trek. A já nemám všechny do pravýho úhlu. To je pomluva. Standa vůbec, jak mu to jede. Já si ho tady pustím taky někde vedle, ať můžu v přestávkách koukat. Mezi RZ-ama aspoň. Zatím dobrý. Pomalu mě dohání. No, tak mě za chvíli předjede. On je rychlej. A nekecá u toho tolik. 3, 2, 1, jeď. Levá 6, dlouhá. Pravá 3. Pravá 2, utáhne. Tak to jsem se málem posral, teď tam, kde tam trefím přesně levá ten... Levá 5. Přesně tu mezeru. Pravá 4. Bacha, levá 4, váže, pravý vracák, stop. Levá 4, stop. Levá 2, utáhne, 70. Levý vracák, 70. Pravá 1, poloviční, 60. Drž se vlevo, krátká, pravá 3, horizont, drž se vpravo, 70. Levá 6, dlouhá. Pravá 6, 80. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, zúží, 70. Pravá 3, neřeš. Levá 5. Levý vracák. Pravá 3. Levá 6, opatrně, pravý vracák, 70. Levá 3, utáhne, 40, levý vracák, 50, pravá 2, možná, 50. Levá 6, pravá 4, dlouhá, utáhne, horizont, levá 3, 80. Pravá 5, řízni, utáhne 4, 120, pravá 3, zúží, 50. Krátká, pravá 4, 80. Pravá 4, řízni, váže, opatrně, levá 3, 60. Pravá 4, řízni, opatrně, levá 3, pravý vracák. Pravá 3. Levá 4. Pravá 4, 70. Levý vracák, 120. Levá 6, dlouhá, 80. Levá 3, zúží, pravá 4. Pravá 3, řízni, zúží, 50. Opatrně, váže, levá 5.
Pravý vracák, 120. Levý vracák, 120. Levá 3, zúží, pravá 5, 70. Pravá 3, utáhne, zúží, levá 3, zúží, neřeš, 40. Pravý vracák. Levá 3. Drž se vpravo, levý vracák, 70. Pravá 2, levá 3, pravý vracák, 40. Levý vracák, 50. Levá 6, pravá 5, dlouhá, 70. Levá 3, dlouhá, pravá 2, levá 1, utáhne. Za cílem, dobrý. Za cílem, dobrý. Hrniček je streamovací guru, no tak to určitě. Když standu jsem do toho trochu vyhecoval, jako jo. To je pravda, takže vlastně jsem jakoby taková inspirace trochu. O, tady to nebyl osobáček, to mě mrzí, o dvě vteřiny jsem mysnul osobáček. To jsem chvíli mimo, přišel jsem o něco, hele, asi nic důležitýho, nic jsem netrefil. Projel jsem tady tu RZ-tu tak nějak normálně, bez problémů. Kromě toho, že jsem tam teda na začátku malem trefil ten tarásek, respektive tu mezeru v tom tarásku, ale dobrzdil jsem to. Jinak celkem dobrý, no, tady mi Radstar zase ujede teda, no, tady mi dal 12 vteřin. Ale furt je to těsný, hele, s Radstarem. Ježiš, tady ten bruch stal, ty brďo, ne, ten byl vlastně i v tom shakedownu, ale to se mi vůbec nechce do toho potom. Já tam zase zabloudím někde určitě tak 6x. Klasicky. Dám to celé. Pokud u toho neumřu, tak to dám celé. Protože mi nic jiného vlastně nezbývá. Nemám v týdnu už vůbec jakoby čas v jiný den, takže musím to odjet dneska. A ještě mám potom v plánu odjet i Šneka, jako jo. Takže to bude trochu brutál, ale to se zvládne. Tak kde pak je Standa? Jo, ale ten jede tu RZ-tu, co jsem měl teď já, asi zrovna mám. Bude tak do půlnoci, no určitě. Tři, dva, jedna, jeď. Levá 5, 80. Levá 4, krátká, pravá 4, levá 1, neřeš. Ty vole, to tady skočilo pěkně. Tak teď se mi to nějak zakouslo, ale... Neřeš. Nebylo hezký. Pravá 4. Levý vracák, neřeš, 60.
Pravý vracák, 80. Levá 3, dlouhá, otevře, utáhne. Pravá 2, neřeš, 60. Levá 6, pravá 4, utáhne, zúží, stop. Opatrně, pravý vracák, neřeš, 120. Levý vracák, neřeš, váže, pravá 6, stop. Levá 3, utáhne, pravá 4, horizont, 50. Levá 2, 80. Pravá 3, dlouhá, utáhne vracák. Levá 3, levá 1, krátká, pravá 4. Levá 5, pravá 6, 60. Levá 2, pravá 2, neřeš. Mám nějaký zpoždění tady normálně. Most, zúží. Levá 6, pravá 4, dlouhá, horizont. Levá 3, poloviční, 120. Horizont, váže, levý vracák, neřeš, stop. Pravý vracák, neřeš, stop. Levý vracák, neřeš, stop. Pravý vracák, neřeš, horizont, drž se uprostřed, 120. Levá 2. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, pravá 5. Pravá 2. Levá 4. Bacha. Levá 2, neřeš, stop. Pravá 6, 80, pravá 2, neřeš, 50, levá 5, utáhne 2. Pravá 5, bacha, levá 2, horizont, pravá 2, neřeš, váže, krátká, levá 3. Pravá 4, dlouhá, váže, pravá 4, levá 3, dlouhá, otevře, utáhne. Pravá 3, neřeš, pravá 6. Levá 3, dlouhá, utáhne. Pravá 3, utáhne, neřeš, zúží, levá 6, 40, pravá 2, neřeš, levá 5, 60, pravá 3, řízni, bacha, levá 6, dlouhá, váže, levá 3, utáhne, horizont, levá 4, krátká, pravá 3, neřeš, 40, pravý vracák, 50. Levý vracák, neřeš, váže, 40. Bacha, levá 4, dlouhá, utáhne 2, 50. Jajíks. Pravá 2, neřeš. Levá 3, váže, pravá 2. A je, Marcel tady levá skočil 4, někam do příkopu. Pravá 3. Levá 4, pravá 3, levá 1, dlouhá. Levá 3, pravá 3, levá 4. Pravá 4, pravá 2, levá 3, pravá 2. Levá 2, utáhne. Levá 3, pravá 5. Levá 3. Levá 3, dlouhá, utáhne, pravá 2, 60. Pravá 6, levá 5, 70. Pravý vracák, neřeš, 60. Levý vracák, neřeš, 80.
Pravý vracák, levá 4. Levý vracák, krátká, pravá 3. Levá 5, dlouhá, váže, levá 2. Pravá 3. Kopeček, levá 3, nezeš, utáhne, 70. Levá 5, pravá 2, dlouhá. Pravá 5, utáhne, horizont, levá 4, pravá 4, levá 3, utáhne, pravá 4, stop. Levý vracák, 80. Pravý vracák, 80. Pravá 6, váže, levá 4, pravá 4, nezeš, levá 4, utáhne, horizont a máme to za sebou. Tam tady zahrnem 3,5 km. Jejda, to už se blíží. Ale měl jsem tady to, tady jsem měl v té verzi nějaký problém. Na první se mi to tam v jednom místě seklo nějak a od té doby jakoby mi to tak, nevím jak to vysvětlit, takový jak kdyby brzdím prostě do zatáčky a jak kdybych se prostě v jednu chvíli vždycky jakoby vracel zpátky nebo něco takového, jo. To mě ti kamera na mobil? Ukáž. Já mám ten obraz spožděný. Jsem se zase posekával. Hele, já ji zkusím restartnout. Pustím to celý znova. Zamávám na kameru. Mějte mi, jestli je to dobrý. Já vím, ksicht nic moc, ale jde mi o ten pohyb spíš. Tady z toho mýho náhledu to vypadá jakože dobře. Tak uvidíme, no. Uvidíme, co to udělá. Ne, ježiš, tuhle tu RZ tu nechci. Na to ten netěším úplně nejvíc asi ze všech. Standa ti akorát dojel. No, já jsem měl technický potíže tady, no, takže jsem musel prostě zastavit na chvíli. A já se Standou stejně nesoupeřím. To je jezdec úplně jiný kategorie. Či tam tohle. 3, 2, 1, jetěte, 60. Levý vracák, nezeš, 60. Pravá 2, nezeš. Levý vracák, do prdele.
Levá dva. Říkal, ale zabloudím hned na začátku. Pravá čtyři, drž se vlevo. Krátká, levá tři, nezeš, 200. Levá pět, nezeš, rovně, 60, horizont, 100. Pravá šest, utáhne, 300. Rovně, bacha, retarder zleva, dvakrát. Pravá dva, 70. No. Brzo. Levá tři, dlouhá, utáhne, váže. Pravá jedna, nezeš, 200. Levá jedna, nezeš, 250. Bacha, retarder zprava, 120. Pravá mírná, 300. Klikaté, 350. Bacha, bacha, pravá dva, řízni, pravá šest, 160. Levá šest, 140. Pravá šest, rovně, bacha, bacha, levá šest, skok, 250. Retarder zleva, váže, pravá dva, 100. Krátká, levá čtyři, řízni, 140, pravá šest, dlouhá, 80. Bacha, levá čtyři, dlouhá, 70. Levá šest, 120. Pravá čtyři, dlouhá, 250. Levá šest, 100. Horizont, levá 6, 50, pravá 5, utáhne, dlouhá, 180, bacha, bacha. Pravá 2, řízni, 140. Rovně, 60, bacha, bacha, brzda, horizont, váže, pravá 2, 120. Ale místo si musím upravit. Prostě je pozdě už na mě. Levá 6, 100, bacha, bacha, levá 2, nezeš, 140. Rovně, 120. Pravá 2, řízni, 140. Rovně, levá 6. Řízni, 80, rovně, 250. Rovně, 100. Pravá 6, 350. Bacha, bacha, pravá 2, nezeš. Bacha, levá 6, horizont, skok, 200. Retarder zleva, rovně, 300. Opatrně, pravá 5, nezeš, 120. Bacha, bacha, levá 3, utáhne, levá 1, 40. Pravá 5, horizont. Drž se uprostřed, zúží, 50, levá 5, dlouhá, pravá 6, 120, bacha, bacha, pravá 2, nezeš, 50, levá 3, nezeš, 250. Bacha, bacha, levá 6, nezeš, pravá 2, nezeš, 100, drž se vpravo.
levá 2, řízni, pravá 5. Ty vole, kukuřice mi rozbila skoula, svině. Dáme to ještě jednou? No dobrý ty jo, hele, přežil jsem to. Úplně beru tohleto na pohodu. Asi stáhnu Valdu, a já mám za to, že jsem stahoval Valduino ty. Kuřice z diamantu. Možná jo? Bůh ví, co to tady mají za odrůdu v tom Německu. Radstar mi poodskočil teďka, už je to minuta. To není dobrý, to není dobrý. Musím zrychlit. No to byl konec legu, jo? Teď pojedeme co? Vinec Skalsko, Sorica, Helštín, Bán v okruh. Hele, tak já tam zkusím ještě koukat. A já mám za to, že jsem to stahoval. Ještě na ten Shakedown možná. Ale kouknu se na ty Valdovy noty, jo, jestli tam schválně budou. Tak to bude někdy na Discordu. A. Notičky tady. No tady to jsem, ale on tam píše, že tam měl nějakou chybu, tak možná, že jsem stáhnul nějaký s tou chybou. Ani nevšim, co se mi tam načítalo, totiž to noty. Ale počkej, to tam nakopčíme. Můžete zatím podpořit standu a to tady upravím a za chvilku ho budu stíhat. Tak, nočičky jsou nakopírované. Tak se vrátíme do RBRK. Samozřejmě se na to napijem. Anonymu. Aby mi nedošla šťáva po cestě. Tak. Vinec Skalsko. 17 km, no, tak to je dobrý se napít, jako no, to by mi mohlo vyschnout hrdle. Vinec Skalsko, Sorica tam má taky asi 15 km, jestli dobře tuším. To byste chtěli pohled do hry, na co, teď ještě nejedu. Artstare, ty seš náročnej. Já jsem vás chtěl vrátit do dob, kdy ještě třeba jsme to poslouchali v rádiu, víš, jako tyhle věci. Kdybyste to měli jako jenom tak jako zprostředkovaně, zazpomínali si, jak to bylo dřív, když neexistovaly takovýhle služby jako Twitch třeba, jo. Zas tak starý nejsem. Dobře. Promiň, nechtěl jsem se tě dotknout. 3, 2, 1, jeď. Pravá 2, řízni. Levá 2, zavře. Uvnitř pozor, přes horizont, 50. Pravá 3, dlouhá, 40. Levá 2, utáhne, přes horizont. Pravá 4, most, zavře. Levá 2.
pravá jedna, dlouhá, utáhne. Levý vracák, dlouhá, pravá 4, 60. Levá 2, pravá 2, 60. Pravá 3, dlouhá, otevírá, 80. Krátká, levá 3, vynáší, pravá 3, neřeš. Pravá 5, 120. Pravá 3, krátká, řízni, levá 4, značka na vnížku, 200. Levá mírná, jeď plnej, 120, přes horizont, levá mírná, 120, pravá mírná, 100, pravá 6, dlouhá, 60, ostrá brzda, odboč, levá 2, u stromů, neřeš, 250. Pravá mírná, přes horizont, levá mírná, 140, ostrá brzda, pravá 3, kope, brzdí levou, zavře. Levá mírná, neboj se, 100, pravá mírná, 100, levá mírná, 150, přes horizont, levá 6, 50, ostrá brzda, pravá 3, klikaté, levá 2, pravá 4, řízni. Přes horizont, pravá mírná, 160. Neřeš, levá 3, zavře, 160. Pravá 6, 100. Krátká, pravá 4 plus. Neřeš, neřeš, 160. Zpomal, pravá 4, řízni, potom neřeš, levá 3, vynáší. Levá mírná, 300. Klikaté, levá 5, ostrá, uvnitř pozor, 250, levá mírná, 60, skok, 120, pravá 5, kope, brzdí levou, pravá 4, hodně řízní, zavře, ostrá brzda, odboč, levá 1, 250, pravá 6, dlouhá, 100, levá mírná, jeď plnej, 350, přes horizont, 160. Pravá 6, dlouhá, 100. Ostrá brzda, odboč, levá 1 plus, zavře, 100. Pravá 3 plus, utáhne 2, 50. Levá 6, levá 4, dlouhá, utáhne 2 plus, lehce řízní, 180. Ty krávo, ne? Já i to uvařím. Zrovna tenhle debilní plot tady. Levá 5, dlouhá, ostrá brzda, vaříme, vaříme, skopce, skopce, pravá 6, hrboli přes. Pravá 4, klikaté, 120. No nic, tak to zkusíme nějak pošetřit, no. Levá mírná, 11 km to nemůžu dát, zrovna na takovýhle dlouhý RZ tě nechci, ale zrovna jako vypadnu. Ostrá brzda, odboč, levá 1, řízni. Debilní závradlí. Levá 2, řízni, 70. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, venku pozor, pravá 2, stísněná, 70. Levá 5, pravá 2, plus, levá 4, plus, dlouhá, neboj se, 120. Je do kopce tady, ty. Opatrně, pravá 3, rychlá, zavře, 120. Levá 5, 120. Ostrá brzda, levý vracák, přes horizont, vynáší, 140. Pravá 3, utáhne 2, venku pozor, levá 6, 120.
přes horizont. Pravá 5, 150. Ostrá brzda, odboč, pravá 1 plus, 250. No to je asi bez šance, tady nepředpokládám, já nevím, tu RZ teďko o tom bude, ale asi to nebude úplně z kopce. Mírná, 120. Zpomal, levá 3, venku pozor, 70. Levá 6, 200. Tyjo, tak to mě štve teda tohle jako. Venku pozor, sloup. A ještě na začátku vlastně legu, že jo, tohle. Klikaté, 200. Já nechci vypadnout hned na začátku legu, kdyby to bylo aspoň na konci někde. Ostrá brza, odboč, pravá jedna, u stromů, 180. Tohle mě vždycky naštve, když jedu vlastně jako pěkně a pak prostě takováhle jedna vlastně blbá kravina to úplně zkazí. Pravá 3, dlouhá, vynáší, ostrá brzda, levý vracák, 100. Vracák, jo, to nemám šanci, tyjo, přežít. Pravá mírná, dlouhá. Dlouže na brzdě, pravá jedna, kope. Levá jedna, řízni, 60. Levá 4, řízni, přes horizont. Přes horizont, drž se uprostřed, skok, 50. Ostrá brzda, pravá jedna, vynáší, 50. Pravá 6. No jasně, jasně. Levá 5, neřeš, bacha bacha, levý vracák, hodně klouže. Pravá 6, 120. Levá 5, 140. Opatrně, levá 4, vynáší, 250, neboj se. To se nebojím, mě už je to jedno, já stejně nedojedu. Pravá 5, dlouhá, otevírá, 250. Pravá 6, ostrá brzda, pravá 3. Vynáší, utáhne 2, venku pozor, klikaté, levá 3, krátká, přes horizont, pravá 4, krátká, levá 4, krátká, 60, levá 2. Levá 6. 50 oči. 50 oči, jedu 50. Levá mírná, neboj. 300, jeď plnej. No tak určitě, jedu plnej. Vravčák vypad taky, jo, tady. Levá mírná, 120. Ale už jsem měl nějakých 6 kiláků skoro. Klikaté, 250. Kráva blbá. Čekám každou chvíli, že to tady zdechne někde. Teď si dej hodně bacha. Pravá 4, dlouhá, plot na vnějšku.
120. Levá 6, ostrá brzda, 100, odkování. Oči, odboč, levá 1, zavře. Levá 1, no do prči, to ne. Pojď, řízni to tam, no, dobrý. Pravá 4, řízni. Pravá 3, řízni, hodně dlouhá, bacha, bacha. Utáhne 1, vynáší. Levý vracák, 140. Levá 3 plus, zavře, 140. Pravá mírná. Pravá 5, dlouhá, 200. Zpomal, levá 3 plus, zavře, 180. Ostrá brzda, levý vracák, 120. Pravá 3 plus, utáhne 2, vynáší. Pravá 2 plus, špatný profil, 180. Levá 5. Pravá 3 plus, zavře, rychlá. Levá mírná, jeď plnej, neboj se, 160. Bojím se, pojedu plnej, tak umřu. Levá 5, 350. To trošku rozjel. Já to chvilku vydržím ještě. 140. Pravá 6, 80. 50 oči, ostrá brzda, pravá 3 plus, řízni, vynáší, škarpa na vnížku, levá 5. Hříková jízda, ano, ano, užijte si výhled, utáhne 4, neřeš, krásná česká krajina. Přes horizont, 200. Tady nějaký fotograf schovaný. A je to v rici. Levá 5. Pojď z kopce. Pojď z kopce ještě tamhle. Přes horizont 140. Hele, hele, to se chytne ještě. Že tady bude určitě nějaký kopeček ještě. Nebo pracák, nebo něco takovýho, že jo. Dlouhá, barák na vnějšku. Utáhne 100. Levá 2 plus, dlouhá, táhlá, utáhne 70. Odboč, pravá 1, na most. Pojď ty, to vybrat. Pravá 6, 80. Levý vracák, možná klouže, 30. Pravá 5. Levá 3, krátká. To nedám. Pravá 3, venku pozor, zavře. Levá 3. No, jedině, že by to fakt už bylo jenom skopečka tady. Pravá 3, venku pozor, lehce řízní, 120. A tohle je dobrý kopec. Tady se to může docela rozjet. Hele,
600 metrů, 600 metrů. Pojď, rozfajruj to z toho kopce. Ostrá brzda. Levá 3, lehce řízní, kope 70. To tady ne to. Pravá 1, dlouhá, na výjezdu klouže. Pravá 1. Levá 4, utáhne. Pojď, pojď. Levá 5, 60. Pojď, tyjo, máš tam padě, to dáš. Levá 4, most. Levá 2, do cíle. Yes, yes. Je to tam. Sice 6 minut ztráta, ale furt lepší 6 minut ztráta tady, než mít ztrátu z celý 4 RZ, jako jo, a mít 4 RZ SR-ko. Teď ještě otázka, jestli to budu moc jako opravit, jo. Ale já si myslím, že tyhle ty, ten radiátor a tohle je snad jako rychlý. Ale já jsem ujel kolik? 11 kilometrů? A teda jako chcíplo mi to tam asi 3 kilometry před koncem. Nějaký asi 2,5-3 kilometry před koncem, to už jsem měl fakt jako jenom na ten neutrál. Tyjo, nevěřím. A jako ztráta hrozná. Ale oproti tomu, jaká by byla, kdybych měl to SR-ko, tak je to ještě zlatý. A teď to hlavně opravit, jo. Chladič, vodní pumpa. Opraveno, nic nepotřebuju. Penalizace 20 sekund mě opravdu nezajímá. Tak a teď, Sorica, Helštín, Bahnhof okruh. Na to si s dovolením jenom odskočím na pár vteřin. Potřebuju trošku ulehčit. Je to přece jenom dlouhý. A za chvilku jsem zpátky, dejte mi minutku, jo? Tak, jsem zpět. Tak uvidíme, aby si nastartoval, ale starter nebyl poškozený, ne? To by měl být v pohodě, doufám. Uvidíme teda. Já doufám, že to pojede. Nejhorším, když to nepojede, tak přepneme na farming simulátor, no, co se dá dělat.
Ale jo, hele, běží to, je to dobrý, je to dobrý. Jeď. 60. Krátká, pravá 2 plus. Levá 2 plus. Pravá 2 plus. Utáhne. No, něco 60. Tam není úplně v pohodě teda, ale... Levá kosa. Ale jede to. Neřeš, pravá kosa. Něco tam pravá trošku 4. Tahá za ten volán. Levá kosa. Neřeš, 70. Pravá kosa, neřeš. Levá 6, pravá 3. Pravá 3, utáhne 2. Levá 6, neřeš. Pravá 4, kope. Levá 2 plus, dlouhá, utáhne. Pravá 3, dlouhá, táhlá. Konec, utáhne. Levá 2 plus, dlouhá, táhlá. 150. Pravá 2 plus, neřeš, levá 5, klikaté, pravá 5, poloviční, 70, bacha bacha, krátká, levá 4, drž se uvnitř, vynáší, ostrá brzda, pravá 2 plus, extra dlouhá, konec utáhne, 2, linie, levá 2, neřeš, klikaté, pravá 2 plus, levá 3, zavře, pravá 2 plus, levá 3, neřeš, pravá 5, dlouhá, utáhne 3, levá 2, hodně dlouhá, konec utáhne, 70. Levá 4, 60. Levá 3, bacha, stop. Pravá 3, neřeš, utáhne 2, zavře, značka na vnitřku. Drž se vlevo, levá 2 plus, trochu zavře. Pravá 3, stísněná, venku pozor, levá 3, pravá 3 plus, utáhne 2 plus. Levá 2, hodně dlouhá, utáhne, vynáší. Pravá 3 plus, venku pozor, levá 5, dlouhá, 200. Bacha, bacha, brzdí levou, hrboli přes, zpomal, levá 3 plus, vynáší, pravá 4, kope, levá 3 plus, 20 oči, ostrá brzda, pravá 2, zahákni, levá mírná, utáhne, venku pozor, krátká, levá 5. Pravá 3, neřeš, trochu zavře, levá 5. Krátká, levá 4, pravá 5, dlouhá, 60, levá 3 plus, dlouhá, 60, krátká, pravá 6, krátká, levá 4, 50, ostrá brzda, pravá 2, táhlá, 80, pravá 5, dlouhá, 50, ostrá brzda, levý vracák, utáhne, 70, pravá 3, trochu utáhne, 60, levá 2 plus, kope, vynáší, 120, pravá 4, neřeš, 70, opatrně, pravá 4, zavře, brzdí levou, levá 3, dlouhá, vynáší, 180, pravá 6, 100, bez plynu, krátká, levá 4, řízni, klikaté, pravá 5, řízni, krátká, levá 4, neřeš, brzdí přerušovaně, pravá 2, neřeš, levá 5, ostrá brzda, pravá 2, pravá 4, poloviční, 400, drž se vlevo, 100, retarder zleva, 300, ostrá brzda, stop. Levá 3 plus, hodně zavře. Utáhne 2 plus, 120. Bacha, pravá kosa, 80. Levá 5, dlouhá, 140. Ostrá brzda, pravá 3, dlouže na brzdě. Utáhne 2 plus, bacha bacha, levá 5.
Ostrá brzda, možná skočí. Pravá jedna, do kopce, levá 5+. Řízni. Klikaté, levá 2, přes horizont, pravá 2+. Neřeš, přesně, 100. Bacha, levá kosa, přes horizont. Krátká, pravá 4+. Levá 6, levá 6, 50. Teď si dej hodně bacha. Pravá 4, kope, přes horizont, brzdí levou. Brzda, levá 5, ostrá brzda, váže, pravá 2+. Levá 4, neřeš, pravá 6, 60, levá 3+. Neřeš, zavře, 70, pravá 3+. Dlouhá, utáhne, neřeš, balík na vnitřku. Levá 3+, neřeš, utáhne 2+, vynáší, 100, krátká, pravá 3, neřeš, levá 5, malej skok, brzdí levou, levá 3+, neřeš, kope, pravá 4, na most, levá 4, neřeš, levá 3+, přes horizont, zavře, pravá 3, 60, levá 6, dlouhá, levá 4+, lehce řízní, přes kopeček, brzdí levou, pravá 3, poloviční, 60, levá 3, řízni, pravá 3, utáhne přes horizont, vynáší, levá 5, pravá 4, levá 3, klikaté, krátká, pravá 3+, levá 3, trochu utáhne, levá 5+, dlouhá, 60, kope, brzdí levou, pravá 4, dlouhá, 80, levá 5+, dlouhá, 140, pravá 6, dlouhá, ostrá brzda, klikaté, levá 3, drž se uvnitř, pravá 3, levá 4, 60, pravá 6, trochu utáhne, 120, levá 6, dlouhá, ostrá brzda, odboč, pravá 1+, rozšíří, 120, pravá 6, dlouhá, utáhne 3+, 80, levá 3, dlouhá, drž se uvnitř. Pravá 3, dlouhá, táhlá. Levá 4, dlouhá, neřeš, trochu utáhne. 80. Pravá 3+, 80. Krátká, levá 3+, klikaté, pravá 4, trochu zavře. Krátká, levá 4+. Pravá 3, neřeš, kope, levá 4, dlouhá, váže, pravá 3, rozšíří, vynáší, 180, bacha, bacha, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, levá 3, teď si dej hodně bacha, pravá 2+, vynáší, levá 3, hodně dlouhá, otevírá, 5+, teď si dej hodně bacha, pravá 4, neřeš, poloviční, utáhne, venku pozor, malej skok, šutr na vnějšku, váže, levá 4, neřeš, 100, pravá 4, zavře, levá 6, klikaté, 60, levá 6, 160, levá 6, bacha, ostrá brzda, pravá 2, táhlá, 60, levá 4, plot na vnějšku, krátká, levá 3+, neřeš, vynáší, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, krátká, levá 5, 60, ostrá brzda, levá 2+, zavře, klikaté, pravá 4, trochu zavře, levá 3, řízni, zavře, váže, pravá 4, hodně dlouhá, otevírá, 120, levá 6, neřeš, trochu utáhne, 80, pravá 6, dlouhá, 100, levá 4, brzdí levou, neřeš, pravá 5, 150, bacha, drž se vlevo, 70, retarder zleva, 140, pravá 4, levá 3+, 100, pravá 3+, utáhne, levá 3+, dlouhá, 100, kope, bacha, drž se vlevo, retarder zleva, 70, pravá 5, kope, 150, levá 5, klikaté, levá 6, pravá 3, poloviční, otevírá, 140, pravá 4, 70,
levá 3, zavře. Drž se uvnitř, pravá 3, neřeš, levá 3, přes kopeček, 50, pravá 3. Cíl. To ještě samozřejmě nebyl poslední, jo? Čestej. Pár lidí ještě za mnou. Na to, že to auto nebylo OK. Tak celkem v pohodě. Na to, že jsem předtím v podstatě přežil svou smrt. Jak píšete. Mě to dělá všechno proti hlaky, máte vypočítat. Tak určitě. Přesně tak to je. Ten plot, ten to jsem měl na milimetry vypočítaný, že přesně tam ten plot, jakoby, že ho tam rozbiju. A že vlastně dojedu, jo, já jsem si to vypočítal před tím streamem, že tam těch 11 km prostě udělám, jo, to jsem si přesně si zmapoval, jo, kolik můžu jako dávat plynu, jo, kdy mi to tam vlastně jakoby chcípne v té RZ, to jsem si prostě, jsem si to najezdil, jo, udělal jsem si prostě analýzu, všechno. A přesně jsem si to prostě odměřil, aby to takhle vyšlo. Marcel s Martinem to vyklopili pěkně, no. Škoda. Ale Helštín. Helštín po druhé, to už jsme tady jednou měli dneska. No vidíš, rad starý. Taky jsi to udělal pro diváky, samozřejmě, si myslím. Pro diváky všechno přece. Kdyby to tak byla pravda, no. Tři, dva, jedna, jeď, pravá 3, 250. Levá 6, minus 100, levá 5, dlouhá 300. Most váže, pravá 3, otevírá 250. Levá mírná 160. Krátká, levá 4, 120. Levá mírná 150. Levá 3, utáhne, poloviční, 300. Levá 3, pravá 1, táhlá. Levá 3. Levá 3, 70. Pravá 4, rozšíří, 200. Pravá 5, minus, dlouhá, 250. Levá 5, levá 3, zúží. Pravá 6. Levá 3, poloviční, 120. Bacha, levá 2, pravá 2, levá 2, 160. Pravá mírná 140, levá 4 120, pravá 3 utáhne poloviční, levá 3 100, levá 5 180, levá 2 plus 80, levá mírná 80, pravá 4, 80, levá 4, uvnitř pozor, 50, levá 5, 120. Oj, kurva, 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 kurva. To si děláš srandu.
5, řízni, 120. Levá 5, 100. Pravá 4, utáhne, na, most, zúží, uvnitř pozor, 120. Levá 5, poloviční. Pravá 5, utáhne, poloviční, 120. Pravá 4, zúží, 100. Levá 5, dlouhá, řízni, 350. Bacha, retarder zleva, 160. Bacha, retarder zprava. Pravá mírná, 350. Pravá 3, neřeš, 100. Levá 4, 180. Pravá mírná, 150. Pravá 6, 300. Levá 3, dlouhá, 100. Pravá 4, 120. Pravá mírná, 300. Horizont, váže, levá 5, mínus, brzdí levou, 250. Pravá 5, levá 4, dlouhá, 120. Pravá 5, krátká, levá 5, krátká. Pravá 4, bacha bacha, pravá 2, 180. Pravá 6, levá 6, 80, pravá 3, zúží, levá 5, 120, pravá 6, levá 3, řízni, 100, levá 2, řízni, krátká, pravá 6, 100, levá mírná, 160, pravá 5, ostrá, 180, pravá 5, krátká, levá mírná, levá 5, 120, levá 5, dlouhá, konec utáhne, 160, horizont, váže, pravá 5, 80, levá 3, plus, 120, bacha, bacha, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, levá 3, levá 3, dlouhá, řízni, 180. Pravá 2, řízni, zúží, horizont, váže, levá 4. Pravá 5, dlouhá, konec utáhne. Levá 4, 140. Pravá 5, mínus, 160. Levá 2, 250. Levá 2, plus 100. Bacha, bacha. Horizont, váže, pravá 3, utáhne, poloviční, 100. Pravá 5, 100. Levá 5, horizont, brzdí levou, pravá 4, utáhne, poloviční, 250. Pravá mírná, 120. Horizont, váže, levá 5, zúží, pravá 5, 120. Brzda, levá 2, zúží, pravá 6, 200. Pravá 6. Cíl, příště trochu tempo. Tak to je škoda, no. Ten Helštín mohl být mnohem lepší. Když jsem se tam tak blbě seknul, když už jsem tam udělal chybu, tak jsem se tam ještě tak blbě seknul. Škoda, no.
Ale tak dobrý, že tady vůbec vlastně jsem, jako jsem mohl umřít na tom Skalsku už úplně krásně, takže. Ale za mě dobrý, že vůbec jedu. Ten už je offline. Už to odjel, jo. Nebo on jel určitě to, on jel určitě jenom půlku, ne? Mám pocit. On to většinou tak jakoby jezdí, že jede to na dvě půlky tak nějak. Mně už stačilo. No, to mně ještě nestačilo. Musím se věnovat i manželce, jo, takhle, no, tak takový starosti já nemám teďko zrovna, takže. Já se můžu věnovat tady svojí manželce RBR. Počkej, Bahnhof okruh, jo, to je poslední RZ z Legu. Ježiš, ono prší, jo. Ale to je jenom... Že já jsem si nedal gumy. 3, 2, 1, jetětě, 180. Že to je už ten mokrej lek. Levá 6, 200. No to bude peklo. Levá mírná, bacha, 60, levá 1, 120. No a já jsem se zakecal zase, ty vole, a nečumím, jenom jsem to proklikal ať jedem. Hlavně, že si na začátku říkám, dej si na to bacha, že jo. Pravá dva, neřeš, váže, kope, 500. Tohle vypadá, že to snad nebude tak hrozný. Ale otázka je, co dál. Ne, počkej, ale tohle je teprve to. Tohle je teprve poslední RZ z toho legu. Bacha. Třetího, ne? To bude dobrý, to je jenom to. Vizuální déšť. Pravá dva, řízdí, krátká, levá pět. Utáhne tunel, levá tři, 250. Levý vracák, neřeš, 80. Pravá 4, utáhne, 100. Pravá 2, rozšíří, 250. Levá 6, hodně dlouhá, 600. Levá dva, dlouhá, otevírá. Pravá pět, 300. Bacha, levá dva, neřeš, pravá dva, 140. Na šotolinu, pravý vracák, 180. Levá dva, neřeš, 250. Bacha, levá dva, 140. Levá 6, 150.
levá mírná, 120. Bacha, levá 1, 120. Pravá 2, nezeš, váže, kope, 600. Přes horizont, bacha, levá 2, nezeš, 300. No ty vole, přesně do ní. Tak ale co je to? Nemohu vycouvat jako přes trávu tady nebo co? Pravá 2, řízni, krátká, levá 5. Utáhne, tunel, levá 3, 250. Levý vracák, neřeš, 80. Pravá 4, utáhne, 120. Pravá 2, rozšíří, 350. Levá 6, hodně dlouhá, 250. Levá 2, dlouhá, otevírá. Pravá 5, 300. Bacha. Levá 2, neřeš, pravá 2, 140. Pravá 3, na šotolinu, pravý vracák, 180. Levá 2, neřeš, 250. Bacha, levá 2, 150. Levá 6, 140. Levá mírná, 100. Bacha, levá 1, 120. Pravá 2, neřeš, váže, kope, 500. Přes horizont. Rovně, kope, 30, opatrně. Rovně. Haha! Horizont, 50. Plnej, vole, plnej. Retarder zleva, 250. O. Tohle když tak vystříhneme. Utáhne, 100. Levý vracák, pravý vracák, 400. Pravá 2, otevře, utáhne, 120.
Levá dva, nezeš. Jest, přežili jsme to. Ale vyšlo to na plný plyn. To je výzva, tenhle ten skoč vždycky. Ale už jak jsem se rozjížděl na té rovince, tak jsem věděl přesně, co chci udělat prostě, jo. Prostě jsem to podržel teďko, řekl jsem si, hele, ne, prostě nevymněkneš prostě teď. Tak a teď nás budou čekat nějaký ty mokrý jerzety, mám pocit. Jasně, mokrá tady. Jo, on teď byl dump ten Bánov, ale dobrý. To už je vet. Takže si dáme ty správné gumy. A jedeme do kopce. Já to zkoušel v tréninku, malinký lift a podvozek to taky krásně pobral. No. Standa vyměknul, nevadí. Standa přece jenom jede o něco jiného než já, hele. Já jedu jen tak, jak to vyjde, hele. 3, 2, 1, jeď. Levá 6, dlouhá. Pravá 3. Pravá 2, utáhne. Levá 5, pravá 4, bacha, levá 4, váže, pravý vracák, stop. Levá 4, stop. Levá 2, utáhne, 70. Levý vracák, 70. Pravá 1, poloviční, 60. Drž se vlevo, krátká, pravá 3, horizont, drž se vpravo, 70. Levá 6, dlouhá. Pravá 6, 80. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, zúží, 70, pravá 3, neřeš. Levá 5. Levý vracák, pravá 3. Levá 6, opatrně, pravý vracák, 70. Levá 3, utáhne, 40, levý vracák, 50, pravá 2, možná, 50. Levá 6, pravá 4, dlouhá, utáhne, horizont, levá 3, 80. Pravá 5, řízni, utáhne 4, 120, pravá 3, zúží, 50. Krátká, pravá 4, 80. Pravá 4, řízni, váže, opatrně, levá 3, 60. Pravá 4, řízni, opatrně, levá 3. Pravý vracák. Pravá 3. Levá 4. Pravá 4, 70. Levý vracák, 120. Levá 6, dlouhá, 80. Levá 3, zúží, pravá 4. Pravá
tři, řízni, zúží, 50, opatrně, váže, levá 5, pravý vracák, 120. Levý vracák, 120. Levá 3, zúží, pravá 5, 70. Pravá 3, utáhne, zúží, levá 3, zúží, neřeš, 40. Pravý vracák. Levá 3. Drž se vpravo, levý vracák, 70. Pravá 2, levá 3, pravý vracák, 40. Levý vracák, 50. Levá 6, pravá 5, dlouhá, 70. Levá 3, dlouhá. Pravá 2, levá 1, utáhne. Cíl, příště trochu tempo. A porazil jsem Falka. To mi stačí. Takový dílčí vítězství aspoň. Kousek za Radstárem. To nebylo špatný. Škoda no, škoda toho, že jsem tam ztratil nějakých 4-5 minut na tom Vinec Skalsko, no, kde mě to tam prostě vytrestalo, no, ale zase 11,5 km bez chladiče, jako asi docela dobrý. Jo, tak teď Vinec Skalsko ještě jednou, tak doufám, že to nebude jako ten první průjezd. Ještě na mokru, no. Oni další dobu nezvládají. Nemají výdrž, no, nemají výdrž. Pravá 2, řízni, levá 2, zavře, uvnitř pozor, přes horizont, 50, pravá 3, dlouhá, 40, levá 2, utáhne, přes horizont, pravá 4, most, zavře, levá 2, pravá 1, dlouhá, utáhne, levý vracák, dlouhá, pravá 4, 60. Levá 2, pravá 2, 60. Pravá 3, dlouhá, otevírá, 80. Krátká, levá 3, vynáší, pravá 3, neřeš. Pravá 5, 120. Pravá 3, krátká, řízni, levá 4, značka na vnějšku, 200. Levá mírná, jeď plnej, 120, přes horizont, levá mírná, 120, pravá mírná, 100, pravá 6, dlouhá, 60, ostrá brzda, odboč, levá 2, u stromů, neřeš, 250. Pravá mírná, přes horizont. Levá mírná, 140. Ostrá brzda, pravá 3, kope, brzdí levou, zavře.
levá mírná, neboj se, stop, pravá mírná, stop, levá mírná, 150, přes horizont, levá 6, 50, ostrá brzda, pravá 3, klikaté, levá 2, pravá 4, řízni, přes horizont, pravá mírná, 160, neřeš, levá 3, zavře, 160, pravá 6, stop, krátká, pravá 4 plus, neřeš, neřeš, 160, zpomal, pravá 4, řízni, potom neřeš, levá 3, vynáší, levá mírná, 300, klikaté, levá 5, ostrá, uvnitř pozor, 250, levá mírná, 60, skok, 120, pravá 5, kope, brzdí levou, pravá 4, hodně řízni, zavře, ostrá brzda, odboč, levá 1, 250, pravá 6, dlouhá, stop, levá mírná, jeď plnej, 350, přes horizont, 160, pravá 6, dlouhá, stop, ostrá brzda, odboč, levá 1 plus, zavře, stop, pravá 3 plus, utáhne 2, 50, levá 6, levá 4, dlouhá, utáhne 2 plus, lehce řízní, 180. Levá 5, dlouhá, ostrá brzda, pravý vracák, z kopce. Pravá 6, hrboli přes, pravá 4, klikaté, 120. Levá mírná. Levá 5, 80. Ostrá brzda, odboč, levá 1, řízni. Levá 2, řízni, 70. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, venku pozor, pravá 2, stísněná, 70. Levá 5, pravá 2, plus. Levá 4 plus, dlouhá, neboj se, 120. Opatrně, pravá 3, rychlá, zavře, 120. Levá 5, 120. Ostrá brzda, levý vracák, přes horizont, vynáší, 140. Pravá 3, utáhne 2, venku pozor, levá 6, 120, přes horizont, pravá 5, 150, ostrá brzda, odboč, pravá 1 plus, 250, můžeš to se rozbít, ne, vůbec. Pravá mírná, 120, zpomal, levá 3, venku pozor, 70, levá 6, 200. Pravá 3 plus, neřeš, zavře. Venku pozor, sloup, levá 5, jeď plnej, 300. Klikaté, 200. Ostrá brzda, odboč, pravá 1, u stromů, 180. Pravá 3, dlouhá, vynáší, ostrá brzda, levý vracák, stop. Pravá mírná, dlouhá, dlouže na brzdě, pravá 1, kope. Levá 1, řízni, 60. Levá 4, řízni, přes horizont, drž se uprostřed, skok, 50, ostrá brzda, pravá 1, vynáší, 50,
pravá 6. Levá 5, nezeš, bacha bacha, levý vracák, hodně klouže. Pravá 6, 120. Levá 5, 140. Opatrně, levá 4, vynáší, 250, neboj se. Pravá 5, dlouhá, otevírá, 250. Pravá 6, ostrá brzda, pravá 3, vynáší, utáhne 2, venku pozor, klikaté, levá 3, krátká, přes horizont, pravá 4, krátká, levá 4, krátká, 60, levá 2, levá 6, 50 oči, levá mírná, 300, jeď plnej. Levá mírná, 120, klikaté, 250. Teď si dej hodně bacha, pravá 4, dlouhá, plot navníč, 120. Levá 6, ostrá brzda, 100 oči, odboč, levá 1, zavře. Pravá 4, řízni. Pravá 3, řízni, hodně dlouhá, bacha bacha. Utáhne 1, vynáší, levý vracák, 140. Levá 3 plus, zavře, 140. Pravá mírná, pravá 5, dlouhá, 200. Zpomal, levá 3 plus, zavře, 180. Ostrá brzda, levý vracák, 120. Pravá 3 plus, utáhne 2, vynáší, pravá 2 plus, špatný profil, 180. Pravá 2 plus, špatný profil, 180. Levá 5. Pravá 3 plus, zavře. Rychlá, levá mírná, jeď plnej, neboj se, 160. Levá 5, 350. Pravá 6, 140. Pravá 6, 80, 50 oči, ostrá brzda, pravá 3 plus, řízni, vynáší, škarpa na vnížku, levá 5, pravá 6, utáhne 4, neřeš, přes horizont, 200, levá 5, přes horizont, 140, bacha bacha, pravá 3, dlouhá, barák na vnížku, utáhne, 100, levá 2 plus, dlouhá, táhlá, utáhne, 70, odboč, pravá 1, na most, pravá 6, 80, levý vracák, možná klouže, 30, pravá 5, levá 3, krátká, pravá 3, venku pozor, zavře, levá 3, levá 2 plus, pravá 3, venku pozor, lehce řízní, 120. Pravá mírná, 200. Ostrá brzda, levá 3, lehce řízní, kope, 70. Pravá 1, dlouhá, na výjezdu klouže. Levá 4, utáhne, levá 5, 60. Levá 4, most, levá 2, do cíle. Jdi to. Cíl, dáme to ještě jednou? Ne, už jsme to jeli dneska dvakrát, děkuju. Stačí. Prostě 4 kilometrů jenom tady jsme ujeli. Z toho 11.
11 takovým vycházkovým tempem teda, ale... Tam se kouří, já jsem se tam sklouznul to a pozdravit sousedy jenom tam. Jsem potřeboval trošku to, na Čechra ten plot. A... No, ale ty jsme, jak bych řekl, jako je tři čtvrtce, no. Koukám, že hodně rád chodíš okoukávat zahrady sousedům, no. Na Šumburku už jsem taky inspekci provedl minulé, no, pokračuju i teď, no. Jeď. Levá mírná, pravá 6, 120, levá 5, pravá 5, 140, bacha, pravá 4, zavře, levá 4, krátká, levá 3, zavře, poloviční, stísněná, 120, čau Falko, pravá 4, levá 5, ještě než brzdo, pravá 5, levá 3, utáhne, zavře, pravá 3, neřeš, kope. Levá 6, utáhne. Bacha, bacha, kope. Pravý vracák, 120. Levá 5, 80. Levá 4, utáhne, kope. Pravá 3. Levá 4, zavře, kope. Pravá 6, 100. Brzda, levý vracák, uvnitř pozor. Pravá 4, krátká, zavře. Levá 4, pravá 3, zavře. Poloviční, levá 3. Pravá 3, bacha, levá 5, utáhne, drž se vlevo, brzda, pravý vracák. Levá 6, 100, pravá 3, zavře, levá 3, pravá 4, krátká, levá 4, poloviční, pravá 5, bacha, bacha, brzda, přes horizont, levý vracák, pravá 3, utáhne, poloviční, levá 3, pravá 4, rozšíří, poloviční, kope, bacha, bacha, levá 5, dlouhá, utáhne 3, 160, pravý vracák, levá 4, pravá 4, levá 5, utáhne, drž se vlevo, pravá 5, utáhne přes horizont, 70, levá 5, mínus, pravá 6, mínus, 180, levá 6, pravá 5, 200, levá 4, dlouhá, 150, bacha, bacha, pravá 3, zavře, kope, přes horizont, neřeš, 70, pravá 4, levá 4, zavře, pravá 4, levá 6, 60, pravá mírná, 80, levá mírná, 80, levá 5, kope, pravá 3, zavře, levá 5, pravá 4, neřeš, levá 1, pravá mírná, přes horizont, levá 5, pravá 1, kope, levá 4, dlouhá, utáhne 2, zavře, venku pozor,
pravá 4, minus. Krátká, pravá 4, levá 4. Pravá 4, zavře. Levá 4, dlouhá, 160. Pravá 3, zavře. Přes horizont, levá 4, pravá 4. Levá 4, zavře. Pravá 4. Pravý vracák. Pravá 4. Bacha, levý vracák, zavře. Levá 3, utáhne, pravý vracák. Levá 5. Pravá 3, neřeš, poloviční, levá 3. Bacha, bacha, levá 3, pravá 3, neřeš, levá 3. Bacha, pravá 3, zavře. Klikaté, stop. Pravá 4, neřeš, drž se vpravo, levá 4, pravá 3, bacha, bacha, přes horizont, levý vracák, pravá 4. Levá 4, dlouhá. Levá 4, zavře. Pravá 4, zavře. Bacha, levá 3. Pravá 3, levá 4, krátká, bacha, pravá 1, zavře, levá 3. Levá 1, utáhne, pravý vracák, utáhne. Pravá 3, levá 3, dlouhá, otevírá, 200. Levá 3, rozšíří, 80, levá 3, pravá 1, neřeš, drž se vlevo. Drž se vlevo, přes horizont. Pravá 4, zavře, levá 4, neřeš, pravá 3, zavře, bacha, bacha, pravá 1, neřeš, levá 5. Pravá 3, levá 1, otevře, utáhne. Pravá 4, zavře, levá 4, pravá 5, 120, bacha, pravá 3, neřeš, levá 4, krátká, pravá 3, neřeš, zavře, levá 6, stop, pravá 4, dlouhá, mínus, pravá 3, levá 4, dlouhá, utáhne 3, 140, levá 4, pravá mírná, cíl, dáme to ještě jednou. Pane Ploužil, všechno jsem viděl, no, tak, si, tak to je super. Takže jsi viděl můj nadlidský výkon na Vinec Skalsko, kde jsem 11,5 kilometru dojel bez chlazení, kde jsem si krásně vařil 11,5 km. Nezapomeň přijet kouzat, jel a asi jsem ho nepřijel. Jsem na něj zapomněl. Tak někdy příště. Tak, to tam máme. To bude konec čtvrtýho legu, teda Svarica, a pak zase bude krásně. Krásně. Teplíčko. Krásná obloha. Všechno skvělý. Dva, jedna, jeď. 60, krátká, pravá 2 plus, levá 2 plus, pravá 2 plus, utáhne, 60, levá kosa, neřeš, pravá kosa.
Pravá 4. Levá kosa. Nezeš 70. Pravá kosa. Nezeš. Levá 6. Pravá 3. Pravá 3. Utáhne 2. Levá 6. Nezeš. Pravá 4. Kope. Levá 2 plus. Dlouhá. Utáhne. Pravá 3. Dlouhá. Táhlá. Konec utáhne. Levá 2 plus. Dlouhá. Táhlá. 150. Pravá 2 plus. Nezeš. Levá 5. Klikaté. Pravá 5. Poloviční. 70. Bacha, bacha, krátká, levá 4, drž se uvnitř, vynáší, ostrá brzda, pravá 2 plus, extra dlouhá, konec utáhne, 2, linie, levá 2, nezeš, klikaté, pravá 2 plus, levá 3, zavře, pravá 2 plus, levá 3, nezeš, pravá 5, dlouhá, utáhne 3, levá 2, hodně dlouhá, konec utáhne, 70, levá 4, 60. Levá 3, bacha, stop. Pravá 3, nezeš, utáhne 2, zavře. Značka na vnitřku. Drž se vlevo, levá 2 plus, trochu zavře. Pravá 3, stísněná, venku pozor, levá 3. Pravá 3 plus, utáhne 2 plus. Levá 2, hodně dlouhá, utáhne, vynáší. Pravá 3 plus, venku pozor, levá 5, dlouhá, 200. Bacha, bacha, brzdí levou, hrboli přes, zpomal, levá 3 plus, vynáší, pravá 4, kope, levá 3 plus, 20 oči, ostrá brzda, pravá 2, zahákni, levá mírná, utáhne, venku pozor, krátká, levá 5, pravá 3, nezeš, trochu zavře, levá 5, krátká, levá 4, pravá 5, dlouhá, 60, levá 3 plus, dlouhá, 60, krátká, pravá 6, krátká, levá 4, 50, ostrá brzda, pravá 2, táhlá, 80, pravá 5, dlouhá, 50, ostrá brzda, levý vracák, utáhne, 70, pravá 3, trochu utáhne, 60, levá 2 plus, kope, vynáší, 120, pravá 4, nezeš, 70, opatrně, pravá 4, zavře, brzdí levou, levá 3, dlouhá, vynáší, 180, pravá 6, 100, bez plynu, krátká, levá 4, řízni, klikaté, pravá 5, řízni, krátká, levá 4, nezeš, brzdí přerušovaně, pravá 2, nezeš, levá 5, ostrá brzda, pravá 2, pravá 4, poloviční, 400. Drž se vlevo, 100. Retarder zleva, 300. Ostrá brzda, stop. Levá 3 plus, hodně zavře. Utáhne 2 plus, 120. Bacha, pravá kosa, 80. Levá 5, dlouhá, 140. Ostrá brzda, pravá 3, dlouže na brzdě. Utáhne 2 plus, bacha, bacha, levá 5. Ostrá brzda, možná skočí. Pravá 1, do kopce, levá 5 plus, řízni. Klikaté, levá 2, přes horizont, pravá 2 plus, nezeš, přesně, 100, bacha, levá kosa, přes horizont, krátká, pravá 4 plus, levá 6, 50, teď si dej hodně bacha, pravá 4, kope, přes horizont, brzdí levou, brzda, levá 5, ostrá brzda, váže, pravá 2 plus,
levá 4, nezeš, pravá 6, 60, levá 3 plus, nezeš, zavře, 70, pravá 3 plus, dlouhá, utáhne, nezeš, balík na vnitřku, levá 3 plus, nezeš, utáhne 2 plus, vynáší, 100, krátká, pravá 3, nezeš, levá 5, malej skok, brzdí levou, levá 3 plus, nezeš, kope, pravá 4, na most. No prdele. Kope, pravá 4, na most, levá 4, nezeš, levá 3 plus, přes horizont, zavře, pravá 3, 60, levá 6, vaříme, vaříme, levá 4 plus, lehce řízdí, přes kopeček, brzdí levou, pravá 3, poloviční, 60. Ale jsem se tak soustředil tam na to, abych netrhl ten barák. Pravá 3, utáhne přes jsem horizont, úplně podcenil to předtím. Levá 5, pravá 4, levá 3, klikaté, krátká, pravá 3 plus, nic no, levá 3, pošetříme. Trochu utáhne. No to bylo tak hezky rozjetý. Levá 5 plus, dlouhá, 60, kope, brzdí levou, pravá 4, dlouhá, 80, levá 5 plus, dlouhá, 140, pravá 6, dlouhá, ostrá brzda, klikaté, levá 3, drž se uvnitř, pravá 3, levá 4, 60, pravá 6, trochu utáhne, 120, levá 6, dlouhá, ostrá brzda, odboč, pravá 1 plus, rozšíří, 120, pravá 6, dlouhá, utáhne 3 plus, 80, levá 3, dlouhá, drž se uvnitř, pravá 3, dlouhá, táhlá, levá 4, dlouhá, neřeš, trochu utáhne, 80, pravá 3 plus, 80, krátká, levá 3 plus, klikaté, pravá 4, trochu zavře, krátká, levá 4 plus, pravá 3, neřeš, kope, levá 4, dlouhá, váže, pravá 3, rozšíří, vynáší, 180, bacha bacha, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, levá 3, teď si dej hodně bacha, pravá 2 plus, vynáší, levá 3, hodně dlouhá, otevírá, 5 plus, teď si dej hodně bacha, pravá 4, neřeš, poloviční, utáhne, venku pozor, malej skok, šutr na vnějšku, váže, levá 4, neřeš, 100, pravá 4, zavře, levá 6, klikaté, 60, levá 6, 160, levá 6, bacha, ostrá brzda, pravá 2, táhlá, 60, levá 4, plot na vnějšku, krátká, levá 3 plus, neřeš, vynáší, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, krátká, levá 5, 60, ostrá brzda, levá 2 plus, zavře. Zase má klikaté, technická tady zatáčka leko. To má dvojka. Pravá 4, trochu zavře, levá 3, řízní, zavře, váže, pravá 4, hodně dlouhá, otevírá, 120, tam docvaknu ty dva kiláky, ale. To by byl pech docela, jako dojet tam 11,5 a tady pak nedojet. 80, nedojet tohleto. Dlouhá, 100. Levá 4, brzdí levou, neřeš. Pravá 5, 150. Bacha, drž se vlevo, 70. Retarder zleva, 140. Pravá 4, levá 3 plus, 100,
pravá 3 plus, utáhne, levá 3 plus, dlouhá, stop, kope, bacha, drž se vlevo, retarder zleva, 70, pravá 5, kope, 150, levá 5, klikaté, levá 6, pravá 3, poloviční, otevírá, 140, pravá 4, 70, levá 3, zavře, drž se uvnitř, pravá 3, neřeš, levá 3, přes kopeček, 50, pravá 3, cíl, dáme to ještě jednou. No tak to je škoda, no, to je škoda, tam jsem se držel kolem Romana na tom druhém mezičase třeba. Ale jsem ztratil úplně zase na konci zbytečně tak minutu a půl skoro. Ale dobrý, není to eserko. Já jsem se tam zbytečně totiž soustředil, protože jsem věděl, že už přichází ta sekce, kde je takový ten barák za tím horizontem. No už jsem se zbytečně jako soustředil o pár zatáček dál a úplně jsem to tam prostě neodhadnul. Tady někdo jede šneka už teď. To jsem udělal pro tebe, Falko, víš, protože jsme si to tady už ujasnili dneska, jo, že vlastně dělám všechno pro diváky. A já vím, že ty jsi si přál nejvíc jako vidět šneka, tak ti vlastně prodlužuju tu část toho šneka teď. Bruchsal Unterovisheim. Nemám rád tuhle tu RZ-tu. Tři, dva, jedna, jeď. Levá kosa, neřeš, bacha, pravá jedna, neřeš. Levá dva, dlouhá. Pravá, neřeš, 40. Levá čtyři, neřeš, šikana. Kdo pak mi to tu loupe perníček? Levá, neřeš, vidlička levá, 200. Prodělej, co jsem udělal. Levá 6, neřeš, rovně, 60, horizont, rovně, 100, pravá mírná, kope, rovně, 300, rovně, ostrá brzda, drž se vlevo, retarder zleva. On to říkal, že jiný mám rád prostě, odboč, no. Pravá 1, 70. Já jsem prostě z té RZ-ty nervózní a zabloudím, i když mám správný noty. Levá 3 plus, hodně dlouhá. Odboč, pravá jedna, neřeš, 200. Ostrá brzda, odboč, levá jedna, kosa, neřeš, 200. Rovně, ostrá brzda, retarder zprava, 120. Pravá mírná, 300. Rovně, jeď plnej, 350. Ostrá brzda, odboč, pravá jedna, řízni, 30. Pravá mírná, 160. Levá mírná, 140. Pravá mírná, rovně, drž se vlevo, velký skok, bacha, 250. Ostrá brzda, retarder zleva, odboč, pravá jedna, 100.
levá 6, řízní 140, pravá 6, dlouhá 80, bacha bacha, levá 5, vynáší, venku pozor 70, levá mírná 120, pravá 5, dlouhá, rovně 250, levá mírná 100, horizont, levá mírná, 50, opatrně, pravá 4, dlouhá, vynáší, rovně, 160. Ostrá brzda, odboč, pravá 1, řízní, 140. Rovně, teď si dej hodně bacha, ostrá brzda, přes kopeček, odboč, pravá 1. A tady jsem to vybral. 120. Na rozdíl od toho prvního. 80, klouže na brzdě. Odboč, levá 1, neřeš, klouže, 140. Rovně, 120. Ostrá brzda, odboč, pravá 1, řízní, venku pozor, 140. Rovně, levá mírná, řízní, 80, rovně, jeď plnej, 250. Rovně, 100. Rovně, hrboli přes, pravá mírná, 80. Ostrá brzda, odboč, pravá 1, stísněná, neřeš. Levá 5, horizont, skok, 200. Retarder zleva, rovně, 150. Rovně, 120. Opatrně, pravá 5, neřeš, 120. Bacha, levá 4, neřeš, 50, ostrá brzda, levý vracák, venku pozor, 40, pravá mírná, horizont. Rovně, rovně, zúží, 50, levá 5 plus, dlouhá, pravá mírná, 120. Ostrá brzda, stísněná, pravá 1, neřeš, 50, opatrně. To nebyla moje chyba. To nebrzdilo. Levá mírná, neřeš, 80, ostrá brzda, změna povrchu. Odboč, pravá 1, neřeš, 100. Drž se vpravo, levá 1, řízní, klouže. Pravá 6. Yes, dokázali jsme to. A pak, že to nejde. Ale to nebyla moje chyba. Já jsem ji zaznamenal, ale to nezareagovalo. Zareagovalo pozdě. Tam to trochu jakoby přeskočilo a já jsem prostě dal tu brzdu, ale ono to zareagovalo pozdě. To nebyla moje chyba. A stejně tu verze tu nesnáším. Brzdy z favoritu, no ne, ono se to tam jakoby, ono se to tam jako trochu jako kouslo, no a prostě to nezareagovalo. Já jsem prostě viděl jen ten, jak už prostě skočím do toho, no.
Nezareagovalo to tak, jak by mělo. Ale je to dobrý, jsem před Falkem, tak to je paráda. Furt žiju, jako jo. Tři, dva, jedna, jeď. Levá pět, 80. Levá čtyři, krátká, pravá čtyři, ostrá brzda, levá jedna, neřeš. Pravá čtyři, levý vracák, neřeš, 60. Pravý vracák, 80. Levá tři, dlouhá, otevře, utáhne. Pravá dva, neřeš, 60. Levá šest, pravá čtyři, utáhne, zavře, 140. Ostrá brzda, pravý vracák, neřeš, 120. Levý vracák, neřeš, váže, pravá šest, 100. Levá tři, utáhne, pravá čtyři, přes horizont, 50. Opatrně, levá dva, 80. Bacha, bacha, pravá tři, dlouhá, utáhne vracák. Levá tři, levá jedna, krátká, pravá čtyři. Levá pět, pravá šest, 60. Ostrá brzda, levá jedna plus, pravá dva, neřeš. Most zavře. Levá šest, pravá čtyři, dlouhá, přes horizont. Brzda, levá tři, poloviční, 120. Přes horizont, váže, ostrá brzda, levý vracák, neřeš, 100. Pravý vracák, neřeš, 100. Levý vracák, drž se uprostřed, 80. Pravý vracák, neřeš, přes horizont, drž se uprostřed, 120. Levá dva. Levá pět, dlouhá, bacha, bacha, utáhne tři, pravá pět. Pravá dva plus. Levá čtyři, ostrá brzda, odboč, levá jedna, neřeš, 100. Pravá šest, 80. Ostrá brzda, odboč, pravá jedna, neřeš, 50. Levá čtyři, utáhne dva, pravá pět, ostrá brzda. Opatrně, levá jedna plus. Venku pozor, pravá dva, neřeš, váže, krátká, levá tři, pravá tři plus, dlouhá, váže, pravá čtyři, levá dva plus, dlouhá, otevře, utáhne, bacha, pravá dva plus, neřeš, pravá šest. Bacha, levá tři, dlouhá, utáhne, vynáší. Pravá dva plus, dlouže na brzdě, neřeš, zavře. Levá šest, 40, pravá dva, neřeš, levá pět, 60, pravá tři, řízni. Bacha, levá šest, dlouhá, váže, bacha, bacha, přes horizont. Neřeš, 40, ostrá brzda, pravý vracák, 50. Levý vracák, neřeš, váže, 30. Bacha, bacha, vynáší, levá tři, dlouhá, utáhne dva, 50. Pravá dva, neřeš, klikaté, levá tři, váže, pravá dva. Levá čtyři, pravá tři, levá čtyři, pravá tři, tunel, levá jedna, dlouhá, klikaté, levá tři, pravá tři, levá tři,
3. Pravá 2. Levá 3. Pravá 2. Levá 2. Utáhne. Venku pozor. Levá 2 plus. Pravá. Levá 3. Levá 3. Dlouhá. Utáhne. Pravá 2. 60. Pravá 6. Levá 5. 70. Ostrá brzda. Pravý vracák. Neřeš. 60. Levý vracák. Neřeš. 80. Pravý vracák. Levá 4. Levý vracák. Krátká, pravá 3, levá 5, dlouhá, váže, bacha bacha, levá 2, pravá 3, kopeček, levá 3, neřeš, utáhne, 70, levá 5, pravá 2, dlouhá, pravá 5, utáhne, přes horizont, klikaté, levá 4, pravá 4, levá 3, utáhne, pravá 4, 100, ostrá brzda, levý vracák, 80. Pravý vracák, 80. Pravá 6, váže, levá 4, pravá 4, neřeš, levá 4, utáhne přes horizont a máme to za sebou. Mohla by být odměna za to, že rozbiješ radiátor, tak musíš odjezdit Undvu. To je zajímavý, hele, to, nad tím se zamyslím, nad něčím takovým. Undva je v pohodě, po dnešku si zařazuju na seznam nejhorších RZ Azov. No, hele, jako já jsem si dal ten Azov jen tak jako v praktisu, abych si ozkoušel před streamem, jestli mi jako všechno funguje a tak, a teda jako... To bych blil, jako jo, to jsem odjel jenom tak jako třeba prvních 500 metrů na tom. Ještě, že není v tom rareu, že je jenom v tom testu na ten fast food. Tak. Tu máme půjdu lak. 5 kilometrů, tak to bude taková rychlovka. Za chvilku to bude dojetý a půjdeme na šneka. Jedem na kukuřici. Tři, tak minimálně dva, plný kufr tam jedna, seberu. Jeď. Pravá 3, utáhne. Horizont, pravá 2, levý vracák, rovně. Opatrně, 100. Levá 2. Opatrně, drž se uprostřed, levá 2, 80. Pravá 1. Opatrně, horizont, pravá 5, 160. Pravá 2. Pravá 4, dlouhá. Koukám, Falko taky sbíral kukuřici tady asi. Pravá mírná, dlouhá. Levá 6.
pravá jedna, řízni, pravá čtyři, dlouhá. Levá pět, dlouhá. Zúží, levá tři, klame. Drž se vlevo, opatrně, váže, pravá čtyři, zúží, levá tři, dlouhá, otevírá. Levá dva, nezeš, pravá tři, nezeš. Pravá čtyři, nezeš, levá čtyři, dlouhá. Levá tři, nezeš, opatrně, nezeš. Pravá dva, levá dva. Levá tři, utáhne. Nezeš. Levá dva, nezeš. Pravá jedna. A máme to za sebou. Radstar taky koukám tady docela nazbíral. Skoro, že už s ním nesoupeřím, no. Kukřice a pak balíky. Já jsem ani moc kukřice nenazbíral, no, ale zase jsem se tam přetočil zbytečně. Hele, poslední tři, Slovakia ring je poslední, jo, ty. Ten je taky dlouhej. Z kukuřice je nejlepší Jim Beam. Proč ne? Tři, dva, jedna, jeď. Pravá tři, 60. Levá tři, nezeš, váže. Pravá tři, dlouhá, otevře, utáhne. Levá tři, nezeš, váže, opatrně, krátká. Pravá tři, váže. Levá jedna, nezeš, pravá tři. Levá dva, pravý vracák. Levá tři. Pravá dva, nezeš, levá dva. Pravá jedna, nezeš. Levá tři, pravá dva, řízni. Krátká, levá tři, levá čtyři. Pravá čtyři, levá tři, zúží, váže. Pravá dva, nezeš. Levý vracák. Pravá pět. Levá tři, řízni, 80. Pravá čtyři, utáhne, 100. Pravá čtyři, 60.
levá 4, nezeš, konec utáhne, váže, pravý vracák, dlouhá, stop. Pravá 5, levá 6, váže, bacha, levý vracák, nezeš, 70. Pravá 5, retarder zleva, 70. Bacha, utáhne, pravá 3, váže, levá 3, pravá 3, most. Levá 2, levá 4, dlouhá, utáhne 3. Pravá 3, dlouhá, utáhne 1. Levá 3, dlouhá, konec utáhne, nezeš, 60. Pravá 5, dlouhá, konec utáhne, pravá 4, 80. Levá 3, utáhne, váže, pravá 3, nezeš. Levá 3, nezeš, pravá 4. Levá 3, dlouhá. Bacha. Pravá 2, dlouhá, utáhne 1. Levá 5, dlouhá, uvnitř pozor. Klikaté, 70. Levá 2, nezeš, pravá 5, 70. Levá 2, nezeš, bacha, levá 5, 70. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, velké hrboli, drž se vlevo, velké hrboli. Levá 2, řízni. Krátká, pravá 3. Levá 2, řízni, 180. Pravá 4, 80. Pravá 6. Pravá 4, utáhne. Levá 3, 50. Pravá 3, hodně dlouhá. Utáhne 2, 40. Pravá 5, váže, levý vracák, 180. Brzda, levá 2, dlouhá, utáhne 1, nezeš, 160. Bacha, pravý vracák. Levá 5, stop. Levá 4, 80. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, 80. Pravá 4, váže, levý vracák, 50. Levá 5, 180. Levá 3. Levá 4, utáhne, pravá 2, na, most. Levá 2, řízni. Pravý vracák. Levá 4, dlouhá, utáhne, pravá 3, zúží. Levá 5, pravá 3, utáhne, uvnitř pozor. Levá 3, poloviční. Levá 5. Kopeček. Pravá 2, utáhne 1, 70. Levá 4, levá 6. Bacha. Levá 3, zúží, váže, pravý vracák. Levá 2, 50. Pravá 2, nezeš, levý vracák. Levá 5, váže, pravý vracák, zúží, most. Pravá 2, levá 5, 70. Pravá 4, klikaté, 150. Krátká, levá 3, pravý vracák, nezeš. Pravá 6, dlouhá. Bacha,
levá 1, poloviční, 70. Krátká, pravá 3, horizont, pravá 5, dlouhá. Konec utáhne, váže, opatrně, levá 1, kope, 80. Pravá 3, řízni, levá 4, dlouhá, 70. Pravá 3, 70. Levá 5, dlouhá. Levá 4, dlouhá, utáhne, 80. Pravá 4, utáhne, venku pozor, most. Opatrně, pravá 2, utáhne, levá 4, klikaté, 160. Pravá 4, řízni, levá 3, dlouhá, utáhne, 60. Pravá 5, dlouhá, utáhne 3, 60. Levá 6, pravá 5, váže, levá 4, dlouhá, utáhne, pravá 2, řízni, levá 4, 80. Levá 6, levá 5, pravá 4, dlouhá, 140. Levý vracák. Krátká, pravá 4, 150. Levá 5. Krátká, levá 3, řízni, váže. Krátká, pravá 4. Pravá 2, utáhne, 60. Levá 1, neřeš. Pravá 5, dlouhá, utáhne. Váže, pravý vracák, levá 4, dlouhá, 100. Pravá 1, neřeš, levá 2, dlouhá, váže. Pravá 2, řízni, levá 5, 80. Levá 3, utáhne 2, pravá 4, utáhne. Bacha, levá 2, pravá 3, drž se vlevo. Horizont, váže, levá 6, 180. Pravá 4, utáhne 2, váže, levá 3, utáhne, váže. Pravá 2, 120. Klikaté, opatrně, levý vracák, pravá 4. Levá 4, pravá 5, krátká, levá 3, levá 5, krátká, pravá 4, pravá 3, dlouhá, krátká, levá 4, pravá 4, bacha, levá 2, pravá 3, neřeš, utáhne, pravá 2, řízni, levá 3, levá 2, otevírá, krátká, levá 3, váže, pravá 3, dlouhá, cíl, příště trochu tempo. No tempo nic moc, ale žádnýho čumila jsem aspoň tady nesrazil, jo, což je tady celkem umění, jo.
Olde jezdí okruhové závody, jo. LRC, no, to už mě přešlo. Teď jsem si tady rozhlasil celý noťaz. Zbyl se mi chat. Pomoc. Na mobilu. Jaj, celý se mi to tady seklo. Není vůbec hezký. Co toho je jako call for help? Neboli zavolat si o pomoc. Nic, jedem dál. Svět je rozbitý, takže asi vás moc neuvím, ale vypadá to, že to chytlo na tom mobilu, tak dobře. Tak, a vlastně nás čeká poslední lék, takže tady přežít Sera Agua. 11 km Sera Agua. Pak Power Stage Slovakia Ring. Tak let's go. Je nejhorší RZ? No. Asi jo. Ježiš, tady jsou tyhle ty hnusné ploty, ty nemám rád. Hlavně to přežít, abych mohl zabojovat v té Power Stage ještě v obodíky. Když je to ten poslední podnik, tak by to bylo fajn. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá pět, levá dva, řízni. Pravá tři, krátká, pravý vracák. Levá čtyři, pravá šest, váže přes horizont 200. Levá pět, krátká, levá tři, horizont, pravá tři, utáhne. Levá tři, 50. Horizont, pravá čtyři, pravá pět, levá tři, pravá čtyři, krátká, levá čtyři, pravá tři, levá šest, váže, horizont, pravá tři, utáhne, levá dva, horizont, váže, opatrně, pravá dva, utáhne, brzdí levou, levý vracák, neřeš. Ty vole, co to je? Horizont, pravá tři, horizont, pravá tři, levá tři, pravá šest,
krátká, levá mírná, pravá 3, dlouhá, utáhne 1. Levá 4, horizont, pravá 5, krátká, z kopce, levý vracák, 140. Levý vracák, pravá 3, dlouhá. Utáhne vracák. Pravá 6, horizont, levá 3, řízni. Levá 3, dlouhá, otevře, utáhne, váže, horizont, krátká, levá 3, řízni. Pravá 4, pravá 2, 40, horizont, levá 1, neřeš. Pravá 1, řízni, levá 2, 50. Pravý vracák, neřeš, horizont. Levá 3. Levá 3, dlouhá, utáhne 2. Pravá 1, horizont, levá 1, dlouhá, táhlá, 140. Pravá 5, hodně dlouhá. Pravá 1, poloviční. Pravá 4, hodně dlouhá. Konec, utáhne. Levá 1, poloviční, táhlá. Levá 3, dlouhá, otevře, utáhne. Levá 5, drž. Pravá 1, dlouhá, táhlá. Pravá 4, váže přes horizont, levá 1, poloviční, táhlá, pravá 3, dlouhá, táhlá, zúží, váže, pravá 3, utáhne, poloviční, levá 1, poloviční, levá 3, otevírá, 4, horizont, levá 4, utáhne, 60, opatrně, pravý vracák, levá 4, krátká, horizont, pravá 2, zúží, levá 1, krátká. Pravá 5, řízni, horizont, krátká, levá 5, pravá 4, utáhne, levá 1, krátká, pravá 5. Klikaté, opatrně, levý vracák, váže, horizont, bacha, brzdí levou, kope, levý vracák, poloviční, bacha, váže, horizont, bacha, bacha, kope, pravý vracák, otevře, utáhne. Mhm. Dobře. Co to je? Hoši, jako, co to je tohle? A jako dík za pomoc. Horizont, váže, levá 3, utáhne 1. Ale nemusel jste mě tahat až úplně jako na protilehlej kopec, jo? Levá 3, řízni. Horizont, levá 3, dlouhá, utáhne 2, otevře, utáhne. Já si myslel, že potřebuju to, že třeba už to nejde, že potřebuju se rozjet jako s kopcem. Levá 1, dlouhá, táhlá, kope. Horizont, levá 1, dlouhá, táhlá. Levá 2, pravá 2, kope. Horizont, levá 3, utáhne, pravá 1. Levá 3, minus. Horizont, levá 1, táhlá. Pravá 1, táhlá.
Horizont, levá jedna. Pravá tři. Levá šest. Pravá jedna. Horizont, levá dva. Dlouhá, utáhne jedna. Pravá jedna, táhlá, horizont, váže, levá dva, pravá čtyři, zúží, levá tři, řízni, pravá tři, horizont, levá jedna, pravá dva, levá tři, pravá jedna, táhlá, horizont, váže, levá jedna, utáhne, pravá dva, levá dva, krátká, pravá jedna, horizont, levá pět, levá dva, pravá čtyři, krátká, horizont, levá tři, utáhne, pravá jedna, dlouhá, horizont, levá jedna, pravá čtyři, krátká, pravá jedna, bacha, horizont, 70. Levá jedna. Pravá čtyři, krátká. Horizont, levá dva. Pravá jedna. Pravá dva, dlouhá, táhlá. Horizont. Z kopce. Levá tři. Pravá tři, utáhne dva, táhlá, horizont, levá jedna, poloviční, 250. Přes horizont, 120. Pravá jedna, táhlá, poloviční. Horizont, levá jedna, poloviční, pravá čtyři. Cíl. O fuj, ještě že už je konec. To mi nedělá dobře tohle, to normálně je mi z toho blbě od žaludku. Tohle to musí být docela asi super jako ve VR-ku, si myslím. A když říkám super, tak myslím jakože vůbec. Jo, Valda tam dal tuhle strašnou RZ. To je Valda prostě, on musí vždycky tam dát něco takovýho. Aby nás potrápil. Tím to nikdy nebude lehký. No nic no, tak jdeme na Power Stage. Slovakia Ring. Ve VR-ku v pohodě, ale pro mě jiný může Blade, no dobře. Ale já teda to musím říct, že já jsem měl jako na krajíčku, tak nějak jako i bez toho VR-ka, jako tam prostě ty sešupy dolů, to mi nedělá úplně jako nej. Ještě takhle, jako když už jsem docela hladovej, protože už jsem kolik, 4 hodiny zhruba nejet nic, jo. A vydávám spoustu energie tady do závodí. Začínal 19.30 a pořád jdeš rare. No, když tady Valderáš do toho 230 kiláků, no. Co mám dělat, vy? Odjet se to musí. 3, 2, 1, jeď, stop.
Levá 2, 50. Oni, že tomu dal název sprint. 200. Bacha, levý vracák, 120. Levá 5, 160. Drž se vlevo, 100. Bacha, retarder zleva. Váže, pravá jedna, dlouhá, otevírá, 80. Levá 6, řízní, 100. Pravá 5, utáhne, váže, levá 4, řízní, pravá 4, levá 5, 140. Levá 1, 60. Bacha, levá 2, klame, pravá 4, 250. Bacha, pravá 3, zúží, váže, levá 5, levá 4, utáhne, zúží, váže, krátká, pravá 3, váže, levá 4, 120. Pravá 6, dlouhá, utáhne, 120. Bacha, levá 1, 100. Levá 5, bacha, na šotolinu, pravá 2, rozšíří, na asfalt, levá 5, dlouhá, utáhne, váže, levá 1, na šotolinu, 70. Levá 3, dlouhá, otevírá, 70. Pravá 4, dlouhá, utáhne 2, levá 6. Kope 60, na asfalt, váže, pravá 1, utáhne, 180. Bacha, levý vracák, drž se vpravo, 300. Bacha, pravý vracák, neřeš, 200. Klikaté, 150. Levá 4, neřeš, utáhne, 60. Pravá 4, utáhne, 120. Pravá 3, dlouhá, utáhne, neřeš, 140. Pravá 3, řízní, váže, levá 3, řízní, pravá 3, neřeš, levá 3, rozšíří, 120. Přes horizont, 180. Pravá 5, utáhne, hodně dlouhá, 150. Bacha, levá 1, na šotolinu, levá 4, utáhne, potom neřeš, 50. Levá 4, řízní, 200. Bacha, levá 3, neřeš, utáhne 2, 300. Levá 3, neřeš, 60, pravá 3. Levá 2, neřeš, utáhne. Levá 2, neřeš, 140. Pravá 6, hodně dlouhá, utáhne 4, neřeš, 100. Bacha, pravá.
pravý vracák, na šotolinu, váže, levá 4, na asfalt, pravá 2, rozšíří, stop. Levá 5, dlouhá, utáhne, 120. Drž se vlevo, přes horizont, 100, pravá 3, utáhne, 2, zúží, váže, levá 3, neřeš, pravá 2, 70. Pravá 2, neřeš, 70. Levá 2, neřeš, 100. Pravá 5, hodně dlouhá, utáhne, 120. Bacha, levá 2, na šotolinu, pravá 2, váže, pravá 3, dlouhá, táhlá, 100. Pravá 4. Levá 4, dlouhá, konec utáhne, 2, 80. Levá 5, dlouhá, utáhne, 160. Bacha, levá 3, neřeš, pravá 2, řízni, 140. Krátká, pravá 6, brzda, levá 5, klouže, pravá 2, levý vracák, pravá 5, váže, levá 3, neřeš, 50, pravá 2, neřeš, 120, bacha, pravá 3, neřeš, zúží, váže, levá 4, 50, pravá 5, hodně dlouhá, utáhne, otevře, neřeš, pravá 4, řízni, 120, klikaté, 100, levá 4, zúží, yes, dokázali jsme to, a pak, že to nejde. A jsme v cíli bez SRK. Nádherná práce. No, konečně mám takový pocit, že začínám to auto chápat.